lidi, dneska je tady u vás Sára Dobrá a dneska si zahrajeme Grow Garden s Luky Mistrem. Čau lidi, zdravím, jsem Luky Mistr tady a dneska jsme u Grow Garden. Já vám ukážu jeho zahrádku, on ji mám docela dokonalou. Jak jako docela hodně dokonal, když koukej, jak mám velký beanstalk. O, tady má tyhle kytky prostě. Má docela dobrou zahrádku, fakt. Ale já ji mám trošku nevyplněnou. Ale mami, ale protože jsem si všechny to smazal a pak jsem si to udělal znova. No, nevadí. To docela vadí. Mě to vadí. Je prostě takový ty. Počkej, já se tady pěkně takhle... Já chci spadnout, počkej. Já jsem spadla ze světa, pomoc. Jsi spadla ze světa, ty nůbe. Co mi jako bude dělat noob? Nejsem žádný. Tak, jako mám lepší zárodu než Pátě Dobrá. Už nevím Pátě Dobrá. No, Páťa Dobrá, to máš určitě lepší. Kdo by neznal Páťu Dobrou? Už je sladká jahoda. No, spíš sladká jahoda, tak nějak. Tak nějak, no. Má, jo, já už mám tohle, no já už tady mám asi. Máš mangos. Nemám. Ty nemáš mango. Mám? Nemám. Máš mango? Ach jo. Nemám. Ach jo. Ale Luky, Ano. věř mi, že mi padne nějaká dobrá kytka. Tak si to kůp a pojď. Luky, věřte mi lidi. Já tě Dávejte hlavně odběr a like. Teďko. Bum, otevírej. Spadla ti růže? Proč zase furt? Takže spadl prostě na zem, koukej. To mi vždycky leze na nerv. Růže jsou hrozný, no já jich mám hodně v inventáři jako semínka. Já normálně, já trošku tady musím trošku jakože uklidit úrodu, protože už mi tady štvou nějaký ty kytky. Tak, teď můžu vylézt na ten beanstalk, můžu sebrat ty květiny z beanstalku. Tak, bum, tady ty nějaký ty hrášky. Věděla jsi, že anglický beanstalk je hrášek? To je hrášek. Jo, já mám hrášek. Tohle je hrášek. Tak, a ten hrášek je mega cenný. Co je jenom 10 milionů, to je docela levný. Já mám na to. Ty máš 12 milionů, to určitě máš. Ale musíš prostě mít štěstí, že to budeš mít v obchodě, no. Ty jsi to měl. Já jsem se koupil do obchodu a hned jsem to tam měl, tak jsem si říkal, že to koupím a budu flaxit. Ale ona je docela malá šance, že ti padne takhle velký beanstalk. Jako. Ona velká šance je na to, že ti padne hrozně malej. Já jsem měl hrozný štěstí. Počkej, já jdu na tvůj bambus. To je nějaký... Jaký bambus? Ne. Co? Nic. To je můj cenný bambus. Jaký bambus? Sáry, co děláš? Já nejsem... Naštěstí nemáš robuxy. Já bych stále ráda moc. Ona všechny robuxy utratila v tom ve videu. Kde já jsem byl hloupý a pak jsem se stal tím nejchytřejším člověkem na celém světě. Jo? Ty asi moc ne. Co? Já asi moc. Tak když jsi dostal vyhazov ze školy, protože jsi podváděla. Jak? Nepodváděla. Používal si zakázaný pety. Jsem si koupila jen jeden. Jsem si koupila za Robux. Ne, já jsem úplně to. Tak. Tak, si takhle potřebuji vylez na ten kokos, na ten kokosový strom. Tak. Bum, počkej, tady potřebuji se sbírat ty kokosy. Co je? A chceš něco slyšet? Nechcem, nic vůbec. Že máš hlavu jako kokos. Já jsem to čekala, že to řekneš. No, já jdu prodat můj inventář a kolik dostanu. Hele lidi, když máte rád kuličky s mlíkem nebo máte na to ale gay.
Záry, ty jsi gay, jo. No tak to řekněte teda. Alergii. No dobře. Jo, na kuličky s mlíkem. Máte i jeho. Ne, to prostě. Sadě máš tak malý strom na to kakao. No. Máš tak malý strom. Co mám teda dělat? A tak malou palmu. Sadě, tak ty máš velkou smůlu. Největší, co tady asi máš, Tak to mám. je bambus a tady ta kytka. Koukej. Ne, to mám hrozno. Tady to. Hrozno. Tak Hrozno je. ukáž. No to je docela taky velká. Takže máš bambus, Větší než ty. kokos. No jako hroznou máš větší, ale já mám větší beanstalka. Počkej, ho zkusím. No, protože ty jsi na to na sestru. No to stojí jenom 10 milionů, mega moc peněz. Já mám na to, ale ještě mi to. Ach jo, že jo. No, docela mě to teď znudilo. Prostě mě to, že teď trošku nuda. Teď mám trošku nudu, protože nemám Protože za ní dají nu. co dělat. A moc se mi nechce to. Moc se mi nechce to dělat. Téry. No tak jako hry jsou zábava, ne? No. Tak si koupím nějaké ty věcičky. Neříkej nikde nic. Prostě víte to Máš už, problém, že jsem větší než ty a... víte to, že se utopila ve Vltavě holka jedna. Teda, nebudu vám to říkat. No, lidi, teda, já si dělám se. No, ale já vám nic nebudu říkat. No, Sáři, jak se vůbec že možná udělám nějakou... Já teď na tebe budu čekat hodinu, než mi dáš penízky. Já ti nic nedám. Please, já jsem důbka. Šnup, jo. Tak mi dej penízky. Já nemůžu ti dát peníze, ale můžu ti dát nějakou věc. Co to je za jablka tohle? Tomu říkáš jablka, jo. No vypadá to tak. To nejsou jablka. Kde mám jablka, tak to jsou tady, to je... Jo, to jsou včelí úl. Tohle je včelí úl, mi chce říct, jo. No. Tohle je strom, na kterém rostou. Prostě počkej. Včelí úly. Ne. Počkej, já si to přeložím do češtiny. A nemáš teda včelí úly? Počkej, to ti ukážu, ale z chvíle. Žádný nemáš. Broskev. Na tomto stromě roste broskev. A kde máš teda ty Ty včelí? včelí úly? To je tady. Okay. Aha, já jsem to vůbec neviděla. Ty včelí úly jsou docela noobský. Nechceš nádou ananas? Ach jo. Nechce, proč bys nechtěla? Protože seš noob. A už mi to asi to. Ukáž, vyrostlo ti něco? Nevyrostlo. Co to tady máš za lampu? To jsem si tam dala. No. Luky, mě se to asi nějak seklo. Co se ti seklo? Proč by jsem to ještě No, protože to nemáš naplněný. Úplně. Máš tam jenom 9,82. Počkej, já ti můžu dát nějakou věc, Pollinated. Dej. Počkej. Protože já to chci doplnit. Okay. Jak se bude Dám nějakou Pollinated. Nic, počkej. Protože na mě napojil super sepiák. Ježiši. Sáry, víš, co to je? Já vím. Mhm. To tu má Zára. On má za Robuxy, víš, on to původně. Já tě zabanu. No, to by si musela lívnout hru. Ježiši, mi se to seklo. Mně se to mega seklo. Ježiši. Protože on se napojil. No, má tu velkou zahradu. Řekni mu, No, mám pro tebe. odejdi. Nebo ti, Sáry, pojď sem. nebo Sáry. co?
Dám ti tu polnej, ty a dej to tam. Ježiši, ty si mě sekáš. Počkej. Mně se to tak seká. Ach jo. To tam je šašo. Ještě to neukazuje. Já ti nemůžu dávat věci. Počkej, nemáš. Jasně, ty to máš úplně vyplý. Jo, jsem si vypínala zvuk. To není zvuk. Táta, běž to tam. Ahoj. Běž to tam naplnit. Když on se odpojil. Konečně. Jsem se tak dočkala. No konečně mi toto. Ono to trvá míň, víš, oni to zmínili. Tak. No až se Sálinka něco kopí a kopí si tam to, až jí něco padne a až jí něco padne, tak ukončíme videjko, co to je na to? Tak mi padne třeba něco dobrýho, tak ukončíme lidi video. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Dělaj. Bum. Ježiši, to bez toho doseklo. Jo. Je, dobrý. Možná, že mi padne něco dobrýho. Když... Ježiši, ty to nemůžeš, to je zakazaný. Tak si můžeš koupit nektarinku. Ne, počkej. Aha, tady to je nektarinka. No tohle, ne, počkej. Kde to je? Ještě něco velkého. Ach jo. Chceš něco velkého? Máš Máš na tuto bránu. Chceš semínka, jo? Takže, hele, buď si můžu koupit tady tu houbu, která je mega cená, nebo tady tu. Nějaká kytka. Pojď. Za 3 nebo za 5. Tak jo. Můžeš 2. Můžeš ještě 2. Tak a můžeš si ještě koupit tady tu. A máš. Dobrý. Asi to už máš. No lidi, tady to bude konec videa, že jo? Že to může zasadit. Jo, tak si to zasaď. Tak. Se jdu kouknout, jak to zasazuješ. Trošku, pardon. A já bych řekl, že tohle bude konec videa a ukončím za Sárinkou, protože Sárinka teď se vrátila. No, že s Harrym se s váma loučíme a další videa zatím.